Takže zdravství, já jsem Stelice, já vás vítám u dalšího dá. Dneska si zahráme The Forest, dneska jsem s mým editorem, s Dominikem a se Stringerem, zdar. Ahoj. Pokud se ptáte, proč tady je s náma Dominik, tak se kouknete na Stringeru v minulý díl, máte ho v popisku videa. My jdeme prozkoumávat dál tuhle tu hnusnou jaskyni, jo, máte tady, vole, nějakýho horolezce, hnusnýho, plesnivej, fuj. Jo, vůbec na něj nekoukejte, já jsem hezčí, samozřejmě. Můj Instagram, ano, ano. Můj Instagram máte v popisku, takže holky, napište mi. Jo, tak ty si se mnou dáváš rande. A my už teďka plaveme. Jsem akvárce a já strašně dusím, pomoc! A plavou tady nějaký knížky, jo, které nás vůbec nezajímají, protože já knížky nemám rád. Je to prostě blbost. Jo, radši se kouknu na nějaký film a bude to lepší. Pokud se ptáte, proč mám takový hlas, tak jsem nachcípanej. A jo tak! Samozřejmě. Víš jistě, že to tady má někde ještě vede? Jo, tady nahoře to si. Jo, úplně nahoru. Osíme. Nahoru to ti. Ok, plaveme nahoru, jak jaký želvy zase. My se dostali zpátky, ne? Hele, no, já mám takový svůj pocit, že jo. Ne, nejsme zpátky, nejsme. Nejsme, dívej, tady to není vylutěná, tady jsme nebyli. Mně to připadá jako, že jo. Ne, ale jako Stringere, to bude ven, že jo. To, jo, počkej. Oheň. Jo, rychle, kámo. Dobrý. Tak já se zase odložím. Hej, já jsem idiot. Do vody, dívej. Ty vole, my tady máme Jana Huse, vole. Řubu, vole. Ale aspoň jsem se neupálil sám. Ano. Správně. Správně, bez nepovědět. A jak se dneska máte, kluci, co? Máme tady táboráček. Jsme v jaký, vole. Ale já jsem asi nějak takhle, vole. Jsme v jaký zastraný, vole, jeskyni, nebo co to je, vole. Jistin, kde? V jaký posraný v prdeli, vole. Já jsem se lekl, vole. No, vole, kluci se tady zase užívají, ne? What the fuck? A dám shift a jsem tam rychlejc. Já jdu energii, vole. Jako, ale taky bych rád. Tady byl nějaký papiňák, vole. Je tady sučenka, to je všechno. Jo, a další obrázek. A táborák zdarma, kámo, čum na to. Woo! Yeah, baby! Co to teď ona potřebuje? Tady sušenka. A tady to vede dál? Hej. A jo. Vem si tu sušenku. Jo, to bych mohl. Hej, počkej, pojďme se zahrát, vole. Jo, táboráček. Jo, dobrý, my ten přístroj už máme, takže v pohodě. Hej, tohle z tebe jste se měli prohlídnout, kluci. Jo, já jsem se díval. Právě. Hele, tak můžem dál? Jo, doufám, že tam bylo nějaký žrádlo. Snad jo. Já bych vám měl kamen to. Ej, Sterku, hlavně nějaký papiňáci, kámo, a tě můžem zase, vole, to... Jo, usmažíme je bramboráky. Kámo, ty vole, ochu. Hej, ale bramborák jsem měl dlouho, ale prdele. Jde mnou. Pitu langoše bych si dal. So good and tasty. A tady někde by měla být další jeskyně, možná. Teda jako vchod do ní. No, tak bychom tam šli, že jo? No, přesně. Vodopád, vole. Jo, můžeš se jenom napít, to je všechno, ty vole. Tak to je super. Že jo? Tak se napijem, že jo? Na to se napijem, ochu. Proč je, jak vylezu nahoru? Zamkni, vole. Jako svatá. Ano, přesně tak. To ubírá, vole. Můžu se třeba už napít, vole. Já bych si to mohl udělat zase tato, že ten... Ale... Žádný vchod do jeskyně tady nevidím. Tak. Pojďme domů na chvíli a pak půjdem... Já se vygooglím, jestli kde je ta motorová pila, vole. Jo, tak tady je jeskyně! Kde, vole? Tady! Počkej, kámo, já mám energii. Já taky ne. Počkej, jak to nejpilu, vole. Hej, ale ono to je celkem hluboký. Tak jdem. Tak dobře. Ticho.
Já tady na vás počkám, já se tady bojím. Jasný. Zatím. Já taky mám. Ono to vede ještě hlouběji, jakoby že hej. Nesereš. Aha. Aha, další. Nice. Jsem se vydýchat na chvíli a jdem. A jdem. Tedy byl. Kámo, to kam vede až? Nevím, jsem už dole. Taky. Tady další. Čum. What? Nahoře. Jdem zrovna dole, ne? Tady má, pojďte opatrně. Dvej to jumpnu. Jak Smarta. To je debil, no tak to jsem neviděl. Smarta je ti něco? Není mu nic, vole. Je mu hodně. To je. O, tady jsou léky. To se hodí. Jaký papír, kámo, já nemůžu sebrat. Látka, ty vole, toho je, kámo. Čokolády, tyčinky. Dejte mi je. Tyčinky tady. Kde? Tady, vole. Hej, nějaký papírek, kamo, z tady. Na nich stojím. Do prdele, hoši. Ty vole, to je ten velký. Počkej, plomenomet, počkej. Já potřebuji ten hla, ten. Použijeme to. Ty pičo. Ty vole, on jsem dojde, kamo. Hej, jo, počkej, ten hairspray, vole. On po mě to skočilo. Hoří to. Ty vole, kde jste? No, počkej. Umírám. Jeden down. Ty vole. Kde? Dodává jeden hit, kamo, Stinger bacha. Oči? Oživuj tě. Dej si hned léky. Jo. Ojej. A pomoc. Potřebuji pomoc. Rychle, prosím. Prosím. Počkej. Starčí se vám našel. Au. Ne, to je v prdeli. Hej, uteč, Sergire, vybuchne to, bacha. Dobrý, je mrtvej. Zalekl. Ty vole. Ta bomba se hodila. Ty jsi našel bombu? Ne, já jsem ji vycraftil, právě. What, jak? No, normálně. Kam jdem? A já potřebuji to jídlo, vole. Jo, hej, počkej, máme těla, tak pojďme je nasekat a opíst. No, já ti dám tyčinku, kde seš? Nebo jo, vlastně máme to. Hoši? Prdele, teď jsem sežral. Co je? Jsou tady další a pak potřebujeme tu horolezeckou sekeru. Já už to nezmáknu, pičo! Jo, prdele. No, já ti dám rychle toto tyčinku. No, dělej, vole. Dělej, na, tady či. To je sežeril. Vole, normálně ho sejminu, vole, skurven se zasraný, jo. Hej, vole, další. Jenom energii, do prdo. Kurně, já jsem se tě lékal, ty hajzle. Razný krabice, opět. Co je, vole? Tady je takový ta kámen, kámo. Co to je? Do prdele jsem mu dal ranu. Dve, tady co si bude? No jasně. Co to je? Já mám plno už. Já už taky. Jo, a další potápení. Kanister. A musíme rychle to. Jako trošku to. Tady svítí. Je to dělá toto. Já rozkontroluji, jestli to bude. Se to někam vede, jo? Jo. Jako v té vodě. Hej, vede to někam úplně nahoru, kámo. Do prdě, no. Co? Docela velká jeskyně. Já. Ojeje. Jak mám vylézt, vole? Já se tady chovím. To není dobrý, to není dobrý. No tak to jsme v prdeli. Ty vole. Hej, já se musím hýlovat. Já vyhraju v kase. Tady jsou money. Nedošliš peníze, kamo. Kurňa, ty jsi nesejmul. Peníze. Chod do vody. Ty jsi nesejmul. Já jsem taky, kamo. Kamo, jak mám vyskočit? Pomoc.
Srdku, zváraš? Jo. Sorry, někoho jsem hitnul. Jo. Proto, hej, ne, pomoc, kam. Pomoc! Co v píči? Kde jsi, vole? Ty vole, mě zbylo milimetr. Bacha. Dej si léky, dej si léky. Kdyby nějaký měl, vole. Hej, strčil do vody, kam on, pak to. Hej, musím postavit oheň, Jirko, já ho postavím, jo. Mhm. Já tam hodím ty pařáty, vole. Jo. Nasekej ho. Jenom rychle zkontroluji, jestli to někam vede. Jo. Někam jo, hochu. Ty vole, tady je krabic, kámo. A jsou prázdný. Jo, někam to vede, mám kufry tady. Já bych možná mohl čekat, viď? Jo, a tady to vede nahoru, pak. Jak udělám bombu? Hodinky, coiny, alkohol. No, počkej. Hoří ten pindour. Nice. A ještě něco, vole. A ještě, jo, počkej. Ještě základ o desku. Nějaký děti schoře, ne? Ty seš debil, vole. Hej, já jsem ho zabil, vole. Jo, mám ho. Máš ho? Hezky. Jo, ne, vole. Kamo, co děláš? Sorry. Tady není voda, že jo? Tinkere. Samo, hej, kamo, tady nějak, tady něco, kamo, zas. Hej, fučák, kamo, jestli najdeme jachtu, tak tam je ta, tam je, jsou nějaký záznamy. A tam to můžeme přehrát, že? Tak to ukončíme tady, ne? Starči, udělají úvodní slovo, ne? No nic, tak já se s váma loučím. Dejte tady 20 lajků. A já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se fanfárově, nezapomeňte dát like, odběr, sdílejte tohle video. Klukový kanály budete mít v popisku a Instagramy. A čus. Čus. Čau.